Nazdárek lidičky, mé jméno je Revy a já vás vítám u dalšího let's play na hru Rimworld. Tak, hned na začátek musím říct, že mě opravdu bolí v krku, z toho důvodu, že jsem to trošku přehnal s klimatizací v autě, takže budu možná znít trošku jinak, a tak trošku vychrchlale, ale doufám, že do příště už se to zpraví, neskazí a že to bude zase OK, protože je to je docela nepříjemný, ale uh, tak jako tak jsem si chtěl zahrát Rimworld, tak doufám, že to nějakým způsobem zvládneme a pokud ne, tak to bude vážně problém, ale snad to zvládneme. Takže v dnešním díle bych chtěl všechno tady nějakým způsobem dodělat, co ještě máme rozdělané, takže natáhneme všude možně podlahu, vyčistíme podlahu, protože tohle se mi vážně nelíbí. A kolik, jaký je čas? Jo, je jaro, myslím, doufám, že je jaro, doufám, že se nepletu, každopádně je tedy mlha teď, to znamená, že naše sluneční generátory, to je divný, že jde úplně na, na, full, to je docela divný, protože, protože když je mlha, tak logicky nesvítí tolik slunce, že jo, takže, no zajímavý, každopádně můžeme pokračovat. Tak, tady uděláme asi nějakou, to je normální podlahu, takže asi sem dáme konkrét, protože je to prostě, nebo ne, bude ne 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 ne, to podlaha normální, takže tady dáme třeba takhle metal tie, dobře, dáme, dáme se metal tie, ať nežeru, tak, tady metal tie, super, to by bylo, tak, metal tie, a tady, kde jsem to chtěl ještě, tady, tady, tady zatím nic, to je zatím ještě uzavřená místnost pro nás, my tady takhle zavřeme dveře třeba, e tak, passage forbidden, takže teď nikdo nemůže projít, tak, super, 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 tady ty stromy taky vykácíme časem, Všechno bude krásně čistý tady. To prostě musí být. Tak, sem dáme lampu. Lampička by tady měla být teda zcela určitě. Jedna bude tady, to je úplně jasný. Jedna bude tady a další bude... He, he, he. No. Dáme jsem, sem, protože tady plánou ty dveře. Tady bude ten druhý mrazák. Kdo viděl minulý díl, určitě se, určitě se podívejte. Fuj. Moc sucho v krku. Tak, dobře. Kdo viděl minulý díl, tak jsem říkal, že tady budou dveře tady pak uděláme někdy v další době, tady uděláme druhý mrazák, jelikož můžete vidět, že i tenhle ten, potom co jsme rozšířili, tu naši skladovací plochu je plný, je úplně plný, což je tady docela problém, protože tady už nám roste další sklizeň, takže nic moc, ale snad to nebude tak hrozný. Tak, tady už máme krásně lampy, už nám to krásně svítí, super, oni se dokonce napojili, to je super, Mysl, myslel jsem, že se nenapojí, fajn, dobře, takže tady to skladiště dám pryč, delete a sem, tady udělám nový skladiště, bude zhruba někde tady, jo, tohle je docela dobrý místo, takže bude asi tak 9x9, uděláme trošku větší a sem samozřejmě nesmí žádný jídlo a žádný medicíny, tak super, teď by to mělo fungovat, tím pádem by oni měli všechno tady to železo přenést sem, jo, super, takhle by to mělo vypadat, nádhera. Tak, A teď, jelikož už tady nemáme moc věcí co na práci, tak teď zkusíme udělat uh, nějaký další výzkumce co tady to? To se mi nelíbí, tady to dáme pryč, tady já budu chtít dělat něco vevnitř, protože prostě tam něco prostě bude, určitě tam něco bude, se nevím úplně co, ale myslím, že na něco určitě přijdeme. Uh, mohli bychom tady někdo někde udělat tím pádem místnost, jo dobře, tak dobře, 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 ok. Ok, tady to zase otevřeme a dáme sem požadavek na těžbu, takže tady bude místnost kde bude tenhle ten stůl a tady ta command konzole. Doufejme, že se nám to tam všechno vejde. Trošičku to třeba takhle rozšíříme, aby se nám tam vešlo. Máme tady heat wave. Aha. To je problém. Protože teď tady máme 25 stupňů. To je docela v pohodě ještě, ale jak můžete vidět, tak teď už to začíná být docela velký problém. Takže rychle musíme všichni... 39 stupňů, tak tohle je problém. Kemneke, ty budeš mít teď velký problém, protože. Ow, oh, ow, oh, ow, oh, to bude vážně problém. Zavřeme tady všechny východy. Dva stupně, i náš mrazák přestává chladit. Tak to už je docela. docela problém. Docela velký. Tak, uh, každopádně tohle zavřem. Uh, zavři se. Je někdo venku? Není. OK, uh, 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 kam to letíš? Kam to jde? Nenosit? Jo, on tady nosí sem dobře. No 30, 36 stupňů, to je moc, kolik je tady? 35. Páni, páni, my tady nemáme chladničku, no jasně, tak tohle to musíme vyřešit. A to je problém, protože jak můžete vidět, tak jsme ve skále a v té skále je vlastně konstantní teplota, tím pádem, dobře, tady je trošku chladnější, to je super, sem bychom se mohli nějaký, nějakým způsobem přemístit. Ale i tak to jak moc nevidím, tady to zatím, no, jakože ne, to je asi v pohodě. Pro ty teploty jsou docela nízký, takže buď to to bude kolísat, nebo... Nebo se to nějakým způsobem ustálí. Každopádně tady je teď 30 stupňů, to je moc. Tady je 20, jak to, že tady je méně stupňů, to je vedle, pro, jo, jasně. Protože tady nás úplně nepeče a tady je to vedle mrazáku, takže tento ochlazuje. OK, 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 OK. Tak, každopádně bych chtěl nějakým způsobem zkusit, Dobře, otevřeme tohle, otevřeme toto a pokusím se tady takhle nějakým způsobem sem hodit místo, kde bude mrazák, respektive kde budou naše chladící jednotky, protože my musíme opravdu hodně rychle, hodně rychle sem udělat nějaký ten mrazáček, aby tohleto rekonstruktem, tohleto taky to už tady není potřeba, aby jsme si prostě ty tu kolonii nějakým způsobem schladili můžete vidět, že tady máme tady ty krásné ventilátory, což je fajn, to je krása, ale ty fungují vždycky jenom na dva. A s postupem, s postupem toho prodlívání tady mezi tím, prolejvání těch teplot, tak ten rozdíl se docela mění. Nebo spíš docela jako, jo, mění se prostě, je to furt slabší a slabší a slabší. Tak, super, tady už to máme skoro hotový. Skoro hotový, to je super. Nádhera, a tady ta farma je taky fajn. Krása, hezky propojená, nádhera. Počkat, ale proč mi všichni chodíte jíst sem? Dobře, tak otevřeme i tyhle dveře. Co se rádi? A to teplo je stejné venku, stejné jako vevnitř, takže to je úplně jedno. Tak, vy nám to tady krásně vytěžte. My sem dáme pak teda tu air condition. Tak. Temperature a cooler dáme sem dva. Dva budou doufám stačit. Měli by. Jeden bude tady a druhý tady, až se k tomu dostaneme. Tak, tady už se nám to staví, super. Chtěl bych to zkusit ochladit tady kolik? 21 stupňů, OK. 21 stupňů je tak akorát bych řekl. To je taková příjemná pokojová teplota, takže sem dáme další cooler a zkusíme tedy udělat aspoň těch příjemných 21 stupňů, protože venku je 45 stupňů a přiznejme si, že tolik stupňů není ani tady, myslím. Myslím, že to je nějak 39, ne? 39 jsou ty maxima. No a to už je fakt hodně, jako to už teď máme venku, dobře. Ale předtím to bylo ještě horší. Takže teď to máme na 21 stupňů a tady je příjemných, to není příjemné, 28, krása. 28 to se ještě dá. To se ještě jakože dá. Tady máme kolik teď? 30, 26, 21, tady 23, 24, to to jde, to je v pohodě. To se ještě jakž takž dá, to ještě můžeme jakž takž zkousnout. Tak, ok, dobře. Dobře, dobře. To by bylo, to by teda bylo. I když nevím, jak to uděláme pak, protože tady jsem chtěl udělat tu, ten mrazák. No. No, nevím, nevím, nevím. Možná bychom. No, to bude vypadat divně. Ne, ten mrazák by nefungoval pak. To by nefungovalo. Kdybych udělal tady takový mrazák, z toho mrazáku bych si bral teplo, a zvenku bych si bral taky teplo, nebo zimu, nebo jak to říct, prostě, tak by prostě ten mrazák vůbec nefungoval. Byl by prostě. Byla by tam prostě pokojová teplota, což e, nepotřebujeme. Máme tady campfire, můžeme udělat campfire. To je asi k něčemu, ale... Tak ze začátku se to určitě hodí, ale... Nikdy jsem to ještě nevyužil, takže asi tak. OK, takže tady to ještě trošku prodloužíme. Malinko. Malý lenčičko, Takhle třeba. A ten mrazák uděláme asi nějak takhle velký. Nebude moc velký, nebude větší než tohle. Tak a tebe uninstallnem. Uninstall, prosím, uninstall. Jde dej něco. Tak, super. A teď si tě nainstalujeme někam jinam. <kly> teď se mi úplně změnil hlas, jo. Fakt super, miluju, miluju být, na, být nachcípaný. Tak. Super, tak tohle bude pryč. A my tady uděláme teď nový mrazák. A ten mrazák bude zhruba takto veliký. Možná větší, ty solární panely možná zničíme pak. To není zase takový problém pro nás. A tady to dáme asi takhle. Jo. OK, takhle by to mohlo zatím být tohle to samozřejmě musí jít pryč, že jo? aby fungovaly ty ledničky tady. Tak dobře, takže takhle. OK, tohle dáme pryč, jo, tady to zastavíme. No mrazák to sice nebude největší, ale určitě nám to pomůže na nějaký ten čas. Pak ho třeba zvětšíme, třeba takhle. <coughs> Foj. Tak, teď jsme indoor tady, co kdybychom dali střechu pryč? Udělá se z toho outdoor, nebo ne, kašlím na to, prostě to tady takhle rozkopeme, Možná ještě tady to uh, prokopeme do té jeskyně, co je tady. Takhle nějakým způsobem, ať to vypadá trošičku přírodně. Ať to není úplně, úplně úplně fest. Tak. A už jsme tady v outdooru, super, je to tady akorát pod převisem skalní. Ono to nevadí, to je úplně v pohodě. Tak a teď bych uh, sem chtěl dát teda taky zdi. To by byl docela dobrý nápad. Takže tady budou zdi takhle. A dáme sem takhle, a dáme sem command konzoli, ta půjde třeba někam sem. Mohla být například sem, nebo sem ji můžeme dát takhle tě naproti. A productions uh, would wood, center on stable. A ten půjde třeba, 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 třeba sem. Je možno? Nebo hráme sem a tady budou... Jo, dáme ho sem. A někdo mi taky říkal, ať si udělám uh, reky nebo, uh, neboli poličky na zbraně. Takže jsem to vyřešil tak, teď mi to napadlo, že tady uděláme pak takhle pár řad těch poliček a budeme mít zabité dvě jednou ranou, což je přesně to, co potřebujeme. Tak, super. Tohle už je skoro hotovo. Tady ještě není nastaveno, že tady chci zeď. Jakože já ji tady vážně chci. Tak, co se stane, když to prokopu? Nic se nestane. OK, OK, to je v pohodě. Tak, tady to doděláme. Tím pádem nám tady začne mrznout, nebo nezačne, ale začne za chvilku. Začne, začne mrznout, až sem dáme ty klimatizace takhle. Fajn, to by bylo. Co to máš na hlavě? Fire, kde je fire? Tady, tak to je v pohodě. To se jednoduše krásně uklidí, respektive uk ukope. A je to fajn. Ale Nelson, proč ty neuklízíš tady? Proč neuklízíš tady? Proč uklízíš někde, kde to vůbec není potřeba? Můžeš mi to říct? No, šikula. Jo, ho to napadlo. On to uklidí celé. No, to je super. Páni, no, tak možná ne úplně celé. Tohle to ještě uklid. Uklid to? Ne, on čel spát dobře. Necháme ho se vyspat. Přeci jenom, je to jenom člověk, doufejme, doufejme, že je to člověk, tak, super, tady je, tady je opravdu tma, to se mi nelíbí, tady chci lampu, lampa bude tady, e, nebo tady, jo, bude tady, a možná ještě jedna tady. tady, to jsou dva bloky, to jsou tři, takže ještě jedna tady, ať nežeru, tak budou dvě, tak, a ty bys to mohl znovu učistit, Učistit to prosím, krása, co já tady to, tady to jídlo tady, proč jsou tady otevřené dveře? Ale jo, minus 7 stupňů je to v pohodě. Tak, krásná, už je to tady čistý. Ještě tady byste mohl vyčistit. <kly> Fuj. Tak tu krev, prosím. Krev je pryč, tady tu krev taky. Uh, hele, on žije. Keonek je furt žije. Tak to je v pohodě. Ha, huh. to se docela divím. To se docela divím. Tak dobře, už to můžeme asi otevřít. Už je venku relativně normální počasí. 31 stupňů, sice už je to trošičku pařák, ale co se dá dělat? Pane bože, proč to někdo udělal takhle debilně? Proč jsem to udělal tak debilně, sakra? Takže rekonstrukt, super, plítváme surovinama. A kdo potřebuje treatment? Aha, chlapče, to si nevyřešil, takže teď umřeš. On normálně napadl, on napadl naší babičku, napadl babičku a chtěl jí zabít. Takže tady máme prvního, prvního pacienta v naší, Domácí nemocnici, doufám, že tady máme nějakého doktora. Jo, máme tady dokonce dva dobrý doktory, super. Tak, super chytrý, tady to hezky zničili teď. Nádhera. Tak, uh, furniture, uh, Steel, den dáme dřevěný, protože nebudu tady zbytečně plácat železo. Takže ty equipment reky se nám tady hodí jak? Takhle? OK, tak bude jich tady jenom takhle pár, dobře. Takhle, jo? A no se už se nevejdou. Se už se bohužel nevejdou, jsou tady ty lampy. Ale počkej, my to, my to můžeme udělat ještě takhle. No nádhera, to mě nenapadlo, vypadá to pěkně. Vypadá to docela dobře, tak počkej, to dáme pryč. A tohle tak já to udělám ještě úplně jinak. Ne. Úplně jinak to chci udělat. Tak, dáme si tady ty equipment reky, vezmu si je. A d -d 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 dám jeden sem, jeden sem, jeden semka, jeden semka a jeden semka. Tak, Teď to bude vypadat pěkně. Jo, jinak ještě... Uh, pot, uh, uh, foj, co jsem to chtěl říct. Jo, tak. Komentáře pod minulým videem. Hodně lidí tam psalo o Terrarii, což je super nápad. A ještě jeden člověk tam psal o Starbound. Což je vážně zajímavá hra. Je to něco na způsob Terrarie, ale trošičku jiná. Máte tam vlastní vesmírnou loď, což by se vám možná mohlo líbit, poku, líbit pokud máte rádi Rimworld. Máte tam vlastní vesmírnou loď a tu si můžete upravovat, můžete v ní bydlet, můžete ji přestavovat, což je super. A je to vážně zajímavá hra. A pak tam ještě někdo psal, že bych chtěl točit se mnou. E, to asi nepůjde, protože za prvý, já bych chtěl točit s lidmi, který znám. Pokud možno znám je líp, znám je prostě, vím jak mluví, vím jak se vyjadřujou, vím kolik jim je. E, teď jako nechci mluvit úplně tak, že by mi to vadilo, ale víceméně já... Myslím, že kdybych měl točit se člověkem, který mu je třeba 12 let, tak to neberte, neberte to špatně teď, ale uh, vlastně přemýšlíme úplně jinak, uh, ty mozky jsou úplně někde jinde zatím a já myslím, že bychom si prostě nesedli jako uh, prostě z hlediska toho natáčení, takže to asi uh, doufám, že to pochopíte. Ale my tady vlastně už máme ty mrazáky, já to, já to dopovím, až to udělám tady to, tak dáme sem takhle teplotu na minus 9 stupňů, uh, takhle, ok, a dáme sem dveře, protože dveře ty jsou docela potřeba. Tak, super. Tak, a ten kámen chci pryč. Takže haulu šutry. Jo, takže kde jsem skončil? U toho, u toho natáčení. A chci si najít někoho, pokud budu teda s někým vůbec natáčet, někoho, koho si nejdřív vyzkouším, prostě koho budu znát, který za mnou nepřijde vyloženě s tím, že jo, budeme kamarádi, protože s tebou chci točit. Ideální by bylo, kdybychom si mohli nějak pomáhat, kdyby měl třeba taky vlastní kanál, kdyby měl třeba 300 odběratelů a že bychom mohli ty videa točit na, přes, na přeskáčku. Abych prostě já třeba nemusel každý druhý den renderovat video z terárie a mohl prostě to třeba jednou dělat on. Tak samozřejmě, aby tohle to znal. A hlavní věc, hlavní věc je ten mikrofon. Někdo mi psal, že by rád točil, ale má špatný mikrofon. No jasně, to by bylo super spolutočit, ale právě ten mikrofon, to je vlastně nejdůležitější část, když, když si tak vezmeš, toho hardwareu. Protože když už točíš hry, tak většinou samozřejmě potřebuješ počítač, ale počítač má teď kdo, kde kdo. Ale většina lidí tomu mikrofonu nedává zas jakoby tak velkou váhu, protože většina lidí nenatáčí, řekněme co upřímně, nenatáčí na YouTube, teda možná teď už jakože dost lidí natáčí, ale i tak prostě většina, si, většina je prostě jenom diváci, jsou diváci a nebo prostě ten mikrofon používají jenom na to, aby mohli s kamarádama na Skypeu prostě volat, když hrajou třeba nějakou hru nebo jen tak pokecat. Takže tomu neberou tak váhu a koupí se třeba mikrofon za tři stovky, což je fajn, což je super, ale na to, na tu kvalitu toho audia, aby to bylo vhodné pro ty lidi do toho videa, tak mikrofon za tři stovky, jakože je OK, super, je OK, ale ideální by bylo, kdyby měl něco lepšího. Já mám třeba teď c a umám ho už vlastně. <coughs> Fuj. Uh, super, už můžu mluvit dál. Uh, mám ho vlastně už dva roky a jsem s tím spokojený, mám na něm ještě po filtru, to už jsem určitě taky říkal, uh, který vlastně zabraňuje tomu takovým to, tomu. P p p tomu plivání do toho mikrofonu, jak pak. Tam jsou takový ty hrozný šlupky, co hodně lidem, hodně lidem vadí, takže tomuhle se snažím vyvarovat, teď jsem vám to jenom chtěl ukázat, já nevím, jestli to bude slyšet, ale myslím, že to určitě poznáte, jak jsem tam do toho teď dvakrát, jakoby, um, jak bych to řekl, fouknul do toho mikrofonu, tak dáme sem ten command konzol, tak a můžeme znova obchodovat, super, tak tady dáme ještě odnosit kamení, jo, takže, uh, když tak um, neskoušejte to vlastně, jako můžete to zkoušet, třeba mě zaujmete, ale ideální by bylo, kdybych, Teda na toho natáčení, znal někoho díl, věděl kdo to je, věděl jak mluví, věděl jak třeba mluví na kameru, jak se vyjadřuje, jestli třeba není zprostý, protože já všeobecně nemám rád moc zprostý slova ve videích, snažím se říkat co nejméně, a když už tak jako ze strany spíš, než že bych nadával každý dvě minuty, takže asi tak, uh, prostě tak, to by bylo asi k tomuhle, já doufám, že to chápete, myslím, že to chápe úplně každý, protože jsem to řekl docela deta detailně, takže asi tak, dobře. Tak, to by bylo, tady máme, uh, kolik tady, minus 8 stupňů, super, mraza, ať je připravený k normálnímu používání, takže vezmeme tady stockpile, dáme sem takhle stockpile, stockpile, uh, dáme ho ještě sem, tak, hezky ho roztáhneme. a ještě semka, a musíme sem samozřejmě zamezit přísun medicíny, počkáme, dáme clear all nejdřív, a bude tady jenom jídlo, jenom meat, uh, jenom meal, ne, jenom meals, jenom raw food, tak, tedy jenom syrové jídlo, <coughs> foj, to je vážně hrozně nepříjemný, to teplo. Tak, super, tady už se nám to staví. Už tady máme dokonce zbraně, to je nádhera. Sice jsou docela jako nepoužitelný, ale co se dá dělat. Tak, teď sem dáme ještě nějakou podlahu. Já bych sem dal normální konkrét, normální beton. Jelikož je to prostě taková technická část našeho, našeho bunkru, naší kolonie. Tak není potřeba, abychom tady měli krásnou mramorovou podlahu, i když to ani nedak nejde. Takže tak, no možná vlastně jde nevím jistě, jestli to nejde. Limestone, marble, a marble tady, jde to dokonce, páni. No, každopádně nemáme marble. Máme? Co je tohle? Limestone. No a limestone není marble, takže ne. Takže marble nemáme. Tak, tady už se nám to krásně plní, krásně nám to tady roste. To sami bych chtěl udělat tady konkrét. Tady není potřeba prostě dávat nějaký drahý, drahý podlahy, když se můžeme dát levnou, krásnou, docela pěkně vypadající podlahu, která nikoho neurazí a vypadá prostě fajn. <coughs> tak. Super, tady to asi dáme pryč, protože k tomu se vážně nedostaneme už. A proč tady není elektřina? Tohle je trošičku zajímavé. Musíme sem natáhnout kabely. Ty kabely budou od, odkud? Budou kabely? Ty kabely budou počkat. Ty budou odsud třeba. Proč ne? Why not? Tak, super, kabely jsou tady, nádhera. Tady se nám to už krásně staví, tak to je super. Fajn, nádhera. Tak, ještě tady, uh, jsem si toho nevšiml, kde to je. Tak, furniture, jo, tady dáme sem ještě nějaký ty krásný květináčky, dáme sem ještě kvě krásný květináčky, je dáme sem takhle čtyři, proč ne, e, dva dáme sem, takhle, e, sem nedáme asi nic, protože tady každý z květináč má, tady můžeme dát jeden, tady druhý. <kly> tak, to by bylo, víc, kvě víc květináčů sem asi nenacpeme, protože jich je tady fakt jako dost, snad to trošičku zvedne ten level té budovy, můžeme se podívat tady, Uh, tady to není. Je to tady. jo, Teď je tady 0,1 a to jenom kvůli tomu, že tady je hrozně ty špíny. A jim se to vážně nelíbí. Jak můžete vidět, tak ta kytka přidává 25. Tady máme 0, což je nic moc. Tady 0 to je 0,6. 1,8 protože tady máme dokonce tady krásný teplo 0,0 1,2 a tady je teda minus 2,8 a to je z toho důvodu, že tady je ta špína všude. Tak zase to vypneme. A můžeme pokračovat. Tak, tohle to ještě vytěžíme. Tohle to ještě vytěžíme a možná do těch dolů nebudeme teď chodit, protože přece jenom v létě by nikdo nechtěl chodit fárač do dolů, takže možná jim uděláme takovou laskavost trošku a necháme je trošičku si odpočinout. Co vy na to? Co vy na to? Tak, a tohle jsem taky udělal špatně. Tady nesmí být ani hops. A to je raw resources uh, hops, tady. Tak hops ne. Hops tady vážně nechceme. Ještě by se nám tady kazil. Tak, jinak můžeme dát centrál nový výzkum a vyzkoumáme si teď d, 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 d. Breathing. Aha, to už se zkoumá. Tak dobře. Máme tady někoho na výzkum. Tebe, super, ty jsi ver, ty můžeš zkoumat. Takže od teď budeš prostě a jednoduše jenom zkoumat, jo? Doufám, že mě chápeš. Tak, super. Baterie krásně svítí, respektive nesvítí, ale vydávají nebo uchovávají dostatečný počet té energie. Což je přesně to, co my potřebujeme. Tak a tohle to už je skoro plný, páni. Ty to je. To je ohromná masa kamenů. A já nevím, co s tím budu, budu dělat. Jako, tohle je tak moc, že. No, uděláme tedy asi ten stone cutting table a zkusíme to nějakým způsobem spotřebovat. Podíváme se pak, za kolik bychom tyhle ty kameny mohli prodávat uh, obchodníkům. To by bylo docela zajímavé, to by se mohli zkusit. Uvidíme, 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 jak to dopadne. Co je tohle? To je marble? Je mramor. Krása. Máme mramor takhle blízko. Nevím, nevím jistě, jestli se vůbec dá z mramoru třeba vyrábět nějaká ta socha. Logicky, z praxe, z normálního života, myslím, že mramorové sochy jsou, že jo? Nějaký určitě. Ale nejsem si jistý, jestli tam tam možnost byla. Určitě tam jsou všechny kovy, určitě tam je stříbro, zlato, uh, uran tam je dokonce a takový blbosti. Dřevo. Ale kameny to vážně netuším. Určitě se na to podíváme v příštím díle. Tak, pro příští díl bude velký díl, kde budeme vyrábět. Vyrábět, zkoumat a vařit pivko. Takže na to se těšte. Co to tady je? O, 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 tak to je problém, páni, hele. Tohle to je velký problém, my tady máme teď vlky. Vlky a to je velký problém, protože ono jich je tady fakt hodně. A já se docela bojím, že oni jdou po nás. Ho, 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 tak... Tak to musíme si něco dělat, ale kemnek už je mrtvej. Jožiš, on je mrtvej. Mrtvé jeden celá dva dny. Ne, 38, páni, ty už se rozkládáš, rychle tě musíme stáhnout z oblečení a hezky tě vyhodíme někam na kompost. Tak, uh, Revi, ty pojď rychle sem, opravdu velmi rychle, ty vlci jsou fakt rychlí, takže my musíme, musíme být hodně rychlí taky. Tak, uh, aha, vy jste tady, tak to asi nestihneme. Zrovna babička by se nám hodila s její puškou na vlky. Tak, Madison, ty máš brokovnici, tak ty se nám taky hodíš. Každopádně nevím, jestli to stihneme. Tak snad jo, ale oni už jsou fakt blízko. No, nejsem si jistý. Ty tady ty to možná ochrání, ale možná taky ty tady ty hodně rychle umřou. Takže pojď ještě trošičku blíž. A ne, jsem ty pojď taky blíž. A ah, už to střílí, už se to střílí. Problém je, že vlci prostě. Vlci prostě jdou po nás, sakra. A u mě do zadku. Nekousí mě do zadku. Tak co, jdete po nás? Jo, jdete po nás, tak utíkáme. Utíkáme, rychle se sem pojď zavřít, rychle se pojďte zavřít. Revi, ne, Revi, <koh> Pane bože, koukejte na Revyho, on je... O oh bože. Babi, střílej. Au, sakra. Babi, zabije, rychle. A ah, babi, uteč. Babi neutíká, ona je pomalá, pane bože. Kolik jí ale 70. A ona prostě nestihne utíct. Teď ještě mi zabiju babku a bude v prčicí všechno. Ne. Ne, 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 zavři se. Tak, a nevím co. Sakra. do prčic Máme ještě dva tarety, tak je možná zabijou, ty tarety. Tak schválně. Jo, jde to po nich. Ale musíme zachránit ho rychle. Rescue Revy. Co to? My nemáme. What? What the fuck? Co to tady je? Počkat. Revy nená... není u nás? My jsme přišli o Revyho. Ne, počkat, co to je, za blbost? Pane Bože. Revy? Rescue Revy. Non reachable, jak to, že tady Jo, aha, my to máme tady zavřený. Jo, takhle. Tak, uh, rescue, rychle. Hodně rychle, tak máme tady vlky, super. To je, to je fakt nádhera, jako no. Máme tady vlky, to je vážně super. Purmut, purmut, tak, rychle, bridge. Uh, pryč. A léčit, všichni se léčit, rychle léčit, hajat všichni léčit, ať, to je, ať jste zdraví. Tak, co ty? Dědo? Nic. Uh, máme tady nastaveno na řezníka něco? Ne. OK, bočer do x times do forever. Tak, maso potřebujeme rychle. Nebo jako nepotřebujeme, ale vzděláme hej, když už máme tady ty, to, ty vlky, ne? Vlčí maso nemáme každý den. A navíc tady máme pak ještě var, varuk fuk, fur, varuk fur, takže vlastně kůže z, z vlka, myslím. Je to vlk, ne? Je to var, vark, je to vark, ale vůbec nevím, proč je to vark. Co znamená vark? Já myslel, že to není, myslím, že jsou to vlci, ale jsou to vargové. Ha, ha, ha. Každopádně neodnášejí je se. sem, oni pak budou pro ně chodit tak daleko. Ho, to se nepovedlo, ale snad to zvládnem. Tak, už jsou v pohodě? Jo, cargo pod, tak no, teď jsem to odklik, nevím, kde jsou, to je jedno. Tak, super, super. Každopádně jsme ve 27 minutách, já doufám, že se vám dnešní zachrchlaný díl líbil. Pokud ano, dejte určitě palec nahoru nebo dejte like na mé facebookové stránce, odkaz je dole v popisku videa. A pokud nemáte odběr, tak taky odběr. A pokud jste ještě nezdílali kamarádům videa z Rimwordu, tak jim určitě zazdílejte, třeba je to začne bavit a budou si hrát s váma. Takže mějte se krásně, pijte hodně vody v tomhle vedru a u příštího dílu se na vás budu těšit. Mějte se krásně a čau čau.